tady znovu. Lůžko a zatáčka. Ne, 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 to nechceme vidět. Ne. Bohužel. Jakub Čtvrtecký tuto zatáčku nevybral. A možná v dalších letech se tomu nebude říkat. Bohužel tam to vypadá, zatáčka, že má zlomený hák. Jakuba Čtvrteckého. Tam to odnesla pažba, tam jsem neviděl. Tak Jakub Čtvrtecký je ze hry o solidní umístění venku, protože došlo k poškození malorážky. Bude muset střílet rezervní zbraní. O tom jsme také několikrát hovořili v našich přímých přenosech. Sice s touto malorážkou si občas během tréninku každý biatlonista zastřílí, ale ojediněle v sezóně, jen s ním tak vyzkouší lehce. A je to něco podobného, jako když hokejistovi dáte do rukou úplně jinou hůl. Vyhrajete nalevo a dostanete napravo. Tak je to otázka, teďka Kuba samozřejmě Lešku už má za sebou, tam by to byl větší problém, tam si myslím, že přišel opravdu o ten hák, teďka nevím, jak to tam má hodně, okolik se mu ta pažba teďka zkrátila, on ten zbytek pažby možná může být v pořádku, ale bez otázka toho, jestli Kuba si bude věřit a bude s tím střílet, protože při té stojce, pokud tu zbraň dokáže trošku natlačit si do ramene, tak by se to dalo odstřílet, ale to možná bude muset asi opravdu vyhodnotit až na tom samotném palebném stavu. V posledních stovkách metrů Francouz vyhasl. A tady se opět podívejte na další problémy, tentokrát Lotyš Slotins. No, tam před ním měl Michal a bylo vidět, že tam měl taky trošku problémy. Tak se obávám, že v tomto místě budou muset pořadatelé pro další ročníky trochu upravit trať. A na střelnici Jakub Čtvrtecký musel vzít rezervní zbraně. Teď jsem zvědav, jak si s tím Kuba poradí při střelbě ve stoje. Michal Schlesinger je v závodu. Mezitím v cílové rovince Michal Krčmář je nakonec čtvrtý. Skvělý výkon Michala Krčmáře. Český reprezentant Faka porazil o 2:05. Jedinečný Michal Krčmář. Tohle to je sezónní maximum Bimba. Nádhera, super závod Michala Krčmáře. A tady je velká, velká škvětská střela, škola Jakuba Čtvrteckého. Kubo, klobouk dolů s rezervní zbraní sestřelit kompletní stav. Nádhera, Jakub Čtvrtecký opouští střelnici na bodované 28. příčce a řídí se do závěrečného kola. No výborně, nejdřív začneme asi Michalem, skvělý poslední okruh, čtvrtý běžecký čas, tam opravdu zatačená. Tady to musíte vidět, tady jeden z rozhodčích přímo, Vlastimil Jakeš, podává zbraň Jakubu Čtvrteckému a podívejte se podle pravidel, nejprve zbraň na záda a pak předpisově na koberci, teprve když biatlonista stojí, může zbraň zpět sejmout, nemůže ji vzít jen do rukou a odjet po převzetí na koberec. To by bylo provinění proti pravidlu. Tak ta Kuba jsem zachoval výborně, nespanikařil a bylo to vidět i na té odstřelené položce. Pravdu to zvládl bravurně, tam jsme si mohli všimnout prostě jak reagovat, protože samozřejmě ta náhradní zbraně nastřelená, většinou to nastřelová Ondra Moravců, nevím teďka, jakou tam mají pravidla, ale dobře zareagoval, protože byla ta položka ve stoje, i tak musel cvakat, takže se tam koukal, kde mají kluci napsaný, kolik každý musí těmi hřidly případně cvakat, takže tam Kuba nespanikařil, zareagoval a hlavně klobouk dolů.